setkání k politice, ke knize Politika nezájmu. Dnes se tedy budeme zabývat trhem. Minule jsme měli s Jiřím Pehe diskusi o demokracii. A jako obvykle tedy diskusí budu provázet já, Petr Drulák, autor knihy. Dnes je naším hostem docentka Ilona Švihlíková z Vysoké školy mezinárodních a veřejných vztahů. A docentku Švihlíkovou samozřejmě známe jednak z jejich poměrně častých veřejných vystoupení, působí jako veřejná intelektuálka. Z akademického hlediska je také zajímavé, že jednou z mála praktikujících politických ekonomů v České republice, protože máme hodně ekonomů, máme hodně politologů, ale vlastně politická ekonomie je takový obor, který je trochu na okraji zájmu. Ne, že by nebyl nepodstatný, naopak je velmi důležitý, protože vlastně většina ekonomických otázek má politickou dimenzi a většina politických otázek má dimenzi ekonomickou, ale prostě řízením osudu došlo k tomu, že politická ekonomie nepatří zrovna k oborům, které by v České republice vzkvétaly, a je dobře tedy, že tady máme takové kolegy, jako je kolegyně Švihlíková, kteří prostě praktikují a kteří se snaží rozvíjet tento obor v českých podmínkách. Podobně jako během těch minulých setkání, tak bych začal takovým stručným úvodem, kde bych nastínil některé teze, kterými jsem se zabýval ve své knize v kapitole věnované trhu. Ono s tím trhem se to má podobně trochu jako s demokracií. To znamená, je to důležitý nástroj života společnosti, velmi důležitý, kterého by se vlastně společnost asi neměla úplně vzdávat. Nicméně rozhodně by ho neměla považovat za svůj cíl. A především, pokud vlastně společnost ten trh má a využívá ho, tak by měla mít na paměti, že trh je sebezničující. Podobně konec konců jako ta demokracie. A podobně jako demokracie, i trh potřebuje chránit před sebou samým, před tím, co je v trhu vestavěno a co vlastně trh sám sobě je schopen udělat. Dnes vlastně mluvíme často o společnostech tržních. V západní společnosti česká společnost, Česká republika je společnost tržní. A toto označení je považováno za téměř přirozené, neproblémové, jako něco, co se rozumí samo sebou. Pokud to někdy bylo jinak, tak to bylo spíš v důsledku nějakých odchylek, scestí a něčeho, co se prostě nepodařilo a co bylo potřeba napravit. A ten argument pro trh se samozřejmě nabízí řada argumentů. Základní cnosti trhu nebo výhody trhu, přínosy trhu, můžeme vlastně shrnout do tří takových oblastí. Trh je svobodný, protože trh je založen na svobodné výměně, na svobodné směně. Trh pěstuje racionalitu, protože ty tržní subjekty se musí chovat racionálně, pokud se nechovají racionálně, jsou za to trhem potrestáni. A trh zaručuje efektivnost, to je ona známá neviditelná ruka. A samozřejmě, pokud porovnáváme ty tržní systémy se systémy netržními, tak ty tržní systémy si obvykle vedou dobře. Toto někdy platí to ve většině neoliberálních učebnic, platí to i někdy v realitě, ale když se právě podíváme na tu realitu podrobněji a s větším odstupem, tak vidíme, že to vlastně platit nemusí a že ani jedna z těch věcí, ani ta svoboda, ani ta racionalita, ani ta efektivnost s trhem nemusí být nutně spojeny. To znamená, v určitých situacích ano, trh může toto zaručovat, ale taky někdy ne. V čem je určitý problém? Proč ten trh vlastně někdy funguje, někdy nefunguje? Můžeme v této souvislosti mluvit o určitých tržních selháních. To znamená, ten trh za určitých podmínek zaručuje svobodu, racionalitu, efektivnost, ale často se stává, že selhává. Třeba jeden z takových důležitých momentů, který je potřeba mít na paměti, je to, že tržní soutěž sama o sobě není, je poměrně snadno zranitelná.
protože základní tendence tržních subjektů, těch racionálně uvažujících ekonomických subjektů, není soutěž, nýbrž monopol. Nikdo na trhu vlastně nechce, tam není primárně proto, aby soutěžil, je tam proto, aby dosáhl svých zájmů a těch zájmů, pokud fungují tržní mechanismy, dosahuje, soutěží s ostatními. Ale jeho zájem není soutěž samozřejmě, jeho zájem je ovládnout a dominovat, tedy monopol. Dalším problémem trhu je také to, že vede ke krajní nerovnosti. To znamená, distribuce výnosů z ekonomické činnosti vlastně není slučitelná s žádnou představou o spravedlnosti. No, žádná představa o spravedlnosti a vynořilo se jich v dějinách lidstva celá řada. Není slučitelná s tím, jak rozděluje výnosy z ekonomické činnosti trh. To znamená, je to krajně nerovnoměrné a do značné míry náhodné. Jo? To znamená, těžko to, co vlastně trh přiděluje, tak se vlastně nedá se to něčím ospravedlnit. To znamená, je tu nutná nejenom ochrana té soutěže před monopolem, ale také ochrana před těmi nerovnostmi. Prostě tak, že společnost promítá své určité normativní představy do toho, jak by měly být výnosy z ekonomické činnosti rozděleny. No a to selhání, řekl bych, že největší selhání trhu spočívá právě ve vztahu k veřejnému zájmu. Trh není schopen obstarávat veřejný zájem. Trh je schopen obstarávat individuální zájmy subjektů. Pokud funguje dobře, tak obstarává ty individuální zájmy. Nicméně ani dobře fungující trh není schopen obstarat veřejný zájem. To je vlastně, často se používá metafora nebo takový modelový příklad, kterému se říká paradox pastviny, kdy vlastně kdy je skupina pastevců, každý má svoje stádečko a mají společnou pastvinu, kterou mají nějak spravovat. A když každý uskutečňuje maximálně svůj zájem, to znamená nechává tam ty své ovce nebo ten svůj dobytek co největší dobu na té pastvině, a snaží se nakupovat další kusy, aby byl co nejmajetnější. Prostě snaží se maximalizovat svůj užitek, svůj majetek. Tak pokud toto dělají všichni, tak dojde k tomu, že ta pastvina se brzy vypase a nakonec veškerý ten dobytek zahyne. Jo, podobně reálný příklad, který vlastně se často řeší, no, který se dnes hodně diskutuje, jsou zásoby třeba ryb. No, že vlastně ryby jsou z tohoto hlediska přeloveny, že vlastně rybářské flotily států na pobřeží Atlantiku téměř vyhubily tuňáky. No, právě protože každý uskutečňoval ten svůj zájem. A ten veřejný zájem, který spočíval v tom, aby existovala nějaká hejna ryb, tak ten z tohohle hlediska šel stranou. To ten trh nedokáže dost dobře zajišťovat. A nebo to dokáže zajišťovat za předpokladu, že tam nějaká politická autorita, která to tržní jednání určitým způsobem usměrňuje. Jo? Pak to samozřejmě slučitelné je. Já považuji za základní problém trhu právě tu racionalitu, tu takzvanou racionalitu, protože ona to skutečně racionalita je, ale není to nějaká nevinná racionalita, je to zvláštní typ racionality. A problém trhu je, že tento typ racionality vytěsňuje všechno ostatní rozumné jednání. Všechno ostatní rozumné jednání se v konfrontaci s touto tržní racionalitou jeví jakoby nerozumné, neracionální. V čem je problém té tržní racionality? Nebo v čem je zúžena? Je především zúžena svojí krátkodobostí. Je to krátkodobá racionalita, je to racionalita, která je materialistická. To znamená, je to racionalita, která se opírá o schopnost věci nějak ocenit nějakou cenou, spotřebovat, dát jim určitou nálepku. Je to racionalita, která se velmi těžko vypořádává s principy, s idejemi, s věcmi, které se nedají ocenit. A která, pokud se pokouší uměle oceňovat, tak už vlastně vznikají určité paradoxy. To znamená, je krátkodobá, je materialistická a především je individualistická. To znamená, je to racionalita individua, není to racionalita kolektivu, není to racionalita společenská. Což je třeba, se projevuje pak na různých paradoxech racionality, jako je ten paradox pastviny, jako je ten paradox rybářů, kteří prostě individuálně se snaží ulovit co nejvíc a kolektivně se tím zničí, protože vyloví ty ryby a pak umřou hlady, protože už nemají co lovit. Takže to je problém. Problém trhu právě spočívá, že prosazuje určitý typ jednání, který je založen na této krátkodobé racionalitě, která je společensky velmi, velmi problematická. Když mluvíme o tržní společnosti,
tržní společnost. Tak to je termín, který vlastně označuje společnost, která nejenom, že využívá trhu jako nástroje, ale trh zde hraje mnohem významnější roli. V tržní společnosti hraje trh roli základního referenčního rámce. Racionality, distribuce, politiky. To znamená, k trhu se vlastně ta společnost vztahuje. Pokud tržní společnost chce řešit nějaký problém, většinou ho řeší tak, že tento problém se snaží svěřit trhu. To je zvláštnost tržní společnosti, tedy ten trh má naprosto dominantní místo. Nejenom, že ten trh vytěsnil všechny alternativní způsoby ekonomické reprodukce, ale ten trh se stává základním principem veškerého společenského jednání. Veškerého. To znamená, vytěsňuje i vazby, které vůbec by jsme my ani nepovažovali za vazby ekonomické. No? Vazby péče, vazby vzdělávání, které tradičně vlastně neměly tento charakter. To znamená, ten trh jakoby tu společnost ovládne. Dochází k převrácení vztahu mezi politickou autoritou a trhem. Není to tak, že by politická autorita ve veřejném zájmu usměrňovala trh. Nýbrž ten trh ovládne politickou autoritu. A ten trh vlastně ovládne veřejný zájem tím, že ho zprivatizuje. To je problém tržních společností. A to je tendence všech tržních společností. Některé tržní společnosti se proti tomu brání, některé lépe, některé hůře, ale je to základní tendence všech tržních společností. Prostě, že ten trh se stává něčím, co naprosto ovládne veškerý společenský život. Opakem, nebo ne opakem, ale alternativou k tržní společnosti, těch alternativ samozřejmě může být více, ale alternativa, kterou já považuji za rozumnou a pro níž vlastně argumentuju, je společnost s trhem. Společnost s trhem, to znamená nikoli společnost tržní, nýbrž společnost s trhem. To je společnost, která se nezříká trhu. Neříká, že trh je zlo, že bychom měli hledat pouze alternativní způsoby ekonomického života, přijímá, že trh je důležitý a že v mnoha oblastech má těžko nahraditelné funkce. Nicméně vedle toho trhu dává také prostor netržním principům. A i tam, kde trh uznává, kde se k němu hlásí, tak se k tomu trhu hlásí také tím, že ho reguluje, tím, že ho nenechá působit, tím, že nespoléhá pouze na jeho schopnost seberegulace, na jeho spontánní schopnost seberegulace. Jedním z takových důležitých podnětů právě při promýšlení společnosti s trhem nabízí Karl Polanyi, který ve 40. letech napsal významnou knížku, která podle mého názoru je stále aktuální, která se jmenuje Velká transformace, a kde vlastně zdůrazňuje, co je potřeba před trhem chránit. To znamená, Polanyi taky neříká, že bychom se trhu měli jednoznačně vzdát a zbavit, ale říká, určité věci musíme bránit před trhem, musíme zabránit tomu, aby z nich trh udělal komodity. Protože trh samozřejmě postupuje tak, že je schopen ze všeho udělat komoditu. Ze všeho je schopen udělat statek zboží, které se prodává, nakupuje, které má nějakou cenu. A Polanyi říká, určité věci by prostě z toho měly být vyňaty. No a jedna z těch věcí je příroda. Příroda, to znamená do značné míry samozřejmě příroda, asi z části přírody si komoditu uděláme, ale musí to mít hranice. Příroda jako celek vlastně komoditou není, protože příroda to je svět a to je základ naší existence. Takže příroda musí být chráněna před trhem nějakým způsobem. Rovněž musí být před trhem být chráněn člověk sám. Člověk také musí být chráněn. Člověk má samozřejmě svoji tržní dimenzi, svoji komoditní dimenzi, tím, že chodí do práce, dostává nějakou mzdu. Pokud je to založeno na tržním vztahu, tak vlastně část naší existence má tento charakter zbožový, že jsme vlastně jakoby zboží. Ale tento vztah nebo tato perspektiva nesmí převládnout. Stále musí být menšinová a člověk z tohoto hlediska to znamená prakticky, že práce musí být chráněna. Že i když existuje trh práce, tak tento trh práce musí být regulován. I když existuje trh přírody, trh, kde se obchoduje s přírodou, tak zde zase musí být velmi přísná regulace. No a je tu pak ještě třetí věc,
která by měla být chráněna před trhem, a ku podivu je to měna, protože měna, peníze, tu si vlastně spojujeme s trhem jako něco, co vlastně bez čeho si trh nedokážeme představit, ale Polány upozorňuje, že to vlastně není úplně tak jednoduché, jo? Že vlastně peníze nejsou zboží, že jejich primární funkce je někde jinde, že peníze jsou kupní silou a kupní síla je něco jiného než zboží. A v okamžiku, kdy se peníze stanou zbožím, tak to začne být dost nebezpečné. No, tak to začne být dost nebezpečné, protože jsme vystaveni právě té obrovské fluktuaci, která, to znamená, peníze dostanou svou cenu, to je z té ekonomické teorie je to úrok, a v té chvíli se začínají rozjíždět určité mechanismy, nad nimiž pak ztrácíme kontrolu. Já nechtěl bych to teď podrobněji vysvětlovat, dostaneme se k tomu možná v diskuzi, ale přesně příkladem toho selhání je finanční krize. V okamžiku, kdy se prostě spekulace jakoby utrhne. Utržená spekulace je důsledkem toho, když se na peníze, na měnu díváme čistě jako na zboží. A jakkoliv se řada států, většina západních států hlásí k tržní společnosti, tak přece jenom, co se týče měny, tak ta není privátní. Ta není privatizovaná. Na to jsou tu vlastně centrální banky, to jsou státní instituce, které mají bdít nad měnou. Takže z tohohle hlediska je to vlastně určitý výraz toho, že měnu je potřeba chránit. Takže Polány je určitým takovým myslitelem, který nabízí určitý pohled na to, jak se vypořádat s trhem. Jiný pohled, který je možná bližší těm tržním společnostem, nabízí němečtí ordoliberálové. Ordoliberálové, kteří si v určité fázi svého působení říkají neoliberálové v těch 30. a 40. letech, tehdy oni říkají, že chtějí obnovovat liberalismus a proto mluví o neoliberalismu, ale je potřeba říci, že ten neoliberalismus v uvozovkách ordoliberálů je něco jiného, než ideologie neoliberalismu, o níž mluvíme na západě od konce 70. a 80. let. To znamená, je to trochu jiný neoliberalismus, ale je lépe mluvit o ordoliberalismu, který právě zdůrazňuje to, že trh, pokud má fungovat, musí být zasazen do politických institucí a musí být zasazen do určitého normativního řádu. Odmítají myšlenku, která je blízká neoliberalismu, že trh si tyto věci vytváří. To vlastně tvrdí řada těch ideologických neoliberálů dneška, že trh si vlastně vytváří věci, které potřebuje ke svému působení. Trh si ty instituce vytváří. A oni říkají, ne, tak to není. Trh si je vlastně vytvářet nemůže. Naopak, trh je spíše rozkládá. Trh dokáže tyto instituce rozkládat. To znamená, společnost opět, trh je uložen, zakotven ve společnosti a společnost musí podle ordoliberálu ten trh chránit. Oni jsou v podstatě velmi protržní. Říkají prostě ochrana soutěže, ochrana hospodářské soutěže je jedno z jejich nejvýznamnějších témat. Ale co je zajímavé, oni vlastně domýšlejí ty věci do důsledku, protože říkají, co je jeden z velkých problémů pro hospodářskou soutěž, pro férovou, rovnou soutěž všech subjektů. Tak na jedné straně jsou to monopoly, což je celkem banální, když mluvíme o ochraně hospodářské soutěže, tak samozřejmě mluvíme o antimonopolním zákonodárství, o antimonopolní politice, ale oni upozorňují třeba na dědickou daň, na dědictví. Říkají, jedna z nejnespravedlnějších věcí, která naprosto narušuje svobodnou konkurenci, je dědictví. To, že prostě někdo se rodí s tou zlatou lžičkou u úst a má potom naprosto odlišné výchozí podmínky v soutěži, než ten, kdo přichází vlastně z nějakých méně privilegovaných podmínek. Takže někteří z nich vlastně dokonce hájí to, že dědictví od určité výše by se mělo naprosto odstranit, že by nemohlo být, že by nebylo možno dědit ty obrovské majetky. Samozřejmě nikoli v dědictví na té běžné úrovni, ale když mluvíme o dědictví korporací třeba, jo, nebo dědictví nějakých takových těch skutečně velkých hospodářských celků, tak to oni vlastně jako liberálové z liberálních pozic říkají ne. To je naprosto neodůvodněné a je to vlastně špatně. Je to špatně v té ekonomice. Takže to je určitý, to je určitý pohled, jak vlastně ten trh kultivovat, protože to jsme stále vlastně v trhu. Ale pak jsou samozřejmě, když říkáme, že trh by neměl být všechno, že ta společnost by měla být s trhem, ale ne tržní, to znamená, předpokládáme, že jsou nějaké netržní alternativy. Co jsou ty netržní alternativy? Já v té knižce mluvím především o dvou a
vlastně navazuju jednak na Polányho, ale nemusíme chodit jenom do zahraničí. My máme vlastně i u nás velmi zajímavého politického ekonoma, ekonomického myslitele. Řekl bych, že to byl nejvýznamnější ekonomický myslitel, kterého jsme kdy měli. Karel English se jmenoval. Karel English, který byl ministrem financí, guvernérem Národní banky a především je to teda jeden z mála českých ekonomických myslitelů, který nějakým způsobem ovlivnil myšlení nejenom o ekonomice, ale i o společnosti, nejenom u nás, ale i za hranicemi. Takže Karel English je z tohle hlediska poměrně zajímavá postava, podnětný myslitel. A on vlastně také rozlišuje alternativy vůči trhu, vůči kapitalismu a trhu. Pokud se držíme té klasifikace, kterou provádí Polány, tak Polány říká, mimo teda té tržní výměny, můžeme také mluvit o ekonomických systémech, které se opírají o reciprocitu a redistribuci. Reciprocita, prototypem reciprocity je výměna darů. No, to znamená, někomu něco darujeme a je to dar, to znamená, není to něco, že bychom okamžitě chtěli něco za to dostat zpátky, ale v rámci těch vztahů reciprocity vlastně to znamená, že v budoucnosti můžeme očekávat, že nějaký dar taky dostaneme. Ale není to, na rozdíl od tržní výměny, tam nedochází k nějakému porovnávání těch hodnot a k tomu k nějakému smlouvání. Prostě je to trochu jiný, je to výměna darů, což je něco jiného než obchod. A pak je to redistribuce a redistribuce vlastně odkazuje k určité představě nějakého společenství, které žije podle určitých zásad a které má určitou společnou autoritu, která vlastně přiděluje každému podle jeho potřeb. Samozřejmě určitým zdiskreditovaným příkladem té redistribuce je centrální plánování, ale máme historicky jiné příklady redistribuce v těch menších měřících, kde to docela dobře fungovalo, třeba různé klášterní ekonomiky, jo? Když byly různé takové kláštery, nebo jsou různé komunity, dnes alternativní komunity, které vlastně žijou tímto způsobem. Takže to je Polány, ale když se podíváme na klasifikaci, kterou vlastně ve stejné době, a nebo dokonce ještě před Polánym, několik let před Polánym provádí Karel English, tak vidíme vlastně velmi podobné typy. On nemluví o reciprocitě, mluví o kooperativě a navazuje to na družstevní princip, který má vlastně určitou logiku toho recipročního daru, není to čistě tržní princip. A místo redistribuce mluví o solidaritě, o solidaristické hospodářské soustavě. A English je zajímavý, že on vlastně ty věci domýšlí do důsledku. On říká, jsou tady ty tři hospodářské soustavy, kapitalistická, kooperativní a solidaristická. A teď on každé věnuje několik set stránek, kde prostě říká, a toto, kde vlastně odhaluje, popisuje zákonitosti jejich fungování, co tam můžeme čekat, co tam nemůžeme čekat. Takže z tohoto hlediska vlastně velmi přesně vystihuje, jak silná, tak slabá místa těch jednotlivých hospodářských soustav. On mluví o hospodářských soustavách. Takže to je určitá možnost, jak přemýšlet o těch netržních alternativách. Prostě podívat se na Englishe, který dnes je už trochu takový polozapomenutý, nicméně ty jeho knihy jsou, některé dokonce byly vydány po roce 89 a ty, co nebyly vydány, tak jsou běžně k dispozici v knihovnách. To by bylo ode mě asi všechno a já jsem rád tedy, že mohu dát slovo kolegyni Švihlíkové. Dobrý den, já bych především chtěla poděkovat za možnost tady něco říci k velmi inspirativní knize pana profesora Druháka. A jsem ráda, že to je zrovna to téma trh a kapitalismus, protože je to i taková intelektuální výzva, protože přece jenom to slovo trh používáme velmi často. A ne vždycky si uvědomujeme, co to vlastně znamená, v jakém kontextu ho používáme a také jaká je souvislost případně kapitalismu a trhu. Takže já bych tady nastínila několik tezí týkající se trhu, potom bych se podívala na to, jaký je vztah mezi trhem a kapitalismem, jestli jsou nebo nejsou spjaty, jakým způsobem. A potom bych ráda něco řekla k tomu současnému vývoji, který bude možná pro některé z vás překvapivý. I když hovoříme o tržní ekonomice, tak se pokusím vám dokázat, že to příliš tržní ekonomika v současné době není. Ten trh je zajímavý redistributivní systém,
Nicméně já si myslím, že skutečně se na něj musíme dívat mnohem hlouběji, než z toho pohledu, že se jedná o směnu. Velmi záleží na tom, v jakém kontextu, to už tady konec konců bylo řečeno, hovoříme. To znamená, řekl bych ekonomicky, co máme na těch dvou stranách poptávky a nabídky, jak je ten trh strukturován, což je nesmírně důležité, a jakými způsoby jsou tam činěna rozhodnutí a šířeny informace. A to už znamená, že je potřeba jít trošku hlouběji do nějaké mikroekonomické analýzy, abychom pochopili, že trh může fungovat dobře i špatně a že hodně záleží právě na těchto, tom už detailním trošku mikroekonomickém uchopení. Já jsem velice ráda, že tady zazněl ten pojem racionality i z toho kritického hlediska. Já bych jenom ještě zdůraznila možná jednu věc. Velmi často se hovoří tedy, že trh preferuje racionální chování, ale racionální chování v určitém, velmi úzkém slova smyslu, tady byl zdůrazněn ten skutečně krátkodobý horizont a ten, řekněme, materialistický směr tohoto uvažování, ale je tu ještě jedna dimenze zásadní. A to je to, co v ekonomii, nejenom tam, vidíme velmi dobře jako racionalita jedince, velmi často ústí v kolektivní šílenství. To znamená, to, co se z pohledu jedince, nebo případně jedné firmy, jednoho subjektu na tom trhu, může jevit jako perfektně racionální chování, vyústuje v iracionalitu projevující se v celém tom systému. Typickým případem je to, co Joseph Stiglitz nazývá závodem ke dnu. Tedy racionální postoj v celkovém snižování nákladů, tlaku na mzdy a podobně končí tím, že v celé té ekonomice máte sníženou kupní sílu a která vás znova žene k tomu poklesu. No, to je typický, kdy racionální chování jedné firmy, jedné jednotky na tom trhu, vede k iracionalitě pro celý ten systém. Konec konců tím se samozřejmě velice hluboce zabýval i John Maynard Keynes. Stejně tak je potřeba si uvědomit, že trh nemůže optimálně fungovat, pokud nejsou dostatečně distribuovány informace. A to je velký problém v současnosti, a nejenom v současnosti, jenom dnes o tom více hovoříme a máme na to, řekněme, i tu odbornou terminologii, asymetrie informací. Velký problém, který velmi často vede k nepříznivému výběru, opět už na to máme přímo ekonomickou definici, a především v té finanční sféře, která tady byla také jasně zmíněna, se potom projevuje řada negativních efektů, které mají doslova drtivé ekonomické i sociální dopady, jako třeba chování stáda. Tenhle pojem, to herd behavior, chování stáda, se do ekonomie vrátil po krizi v jihovýchodní Asii 97-98, kdy vlastně bylo pozorováno masivně, jak jednotliví spekulanti v panice opouštěli ten thajský a později indonéský a další trh a vlastně spekulovali sami proti sobě. Že naprostá iracionalita, ale přesto toto chování v té panice převládlo a jedním z těch kořenů tohoto chování je právě ta obrovská asymetrie informací, kdy jednotlivec ani firma není schopna pojmout ten trh, tu danou ekonomiku ve své komplexnosti a potom uvažuje na základě určitých signálů a nebo dokonce se potom rozvíjejí instituce, které si jakoby monopolizují nebo dominují ten systém, my dáváme správné informace, typicky ratingové agentury. A jejich selhání potom vede opět k kaskádovitému šíření problémů, jako jsme konec konců viděli v tom roce 2008. Další velký problém u trhu je samozřejmě otázka externalit. Tržní selhání, typicky externality. Trh ve své podstatě je totalitní, aby mohl fungovat. On musí obsáhnout celek. Protože jakmile je tam něco, co mu jaksi brání, tak se říká, a především neoliberálové to říkají, že trhu nebylo mnoho, ale že ho je málo. Že tam ještě pořád je něco, co nepodléhá těm tržním zákonitostem. Takže ten trh ve své podstatě má tendenci k expanzi a k totálnímu uchlácení celé té společnosti, čím samozřejmě ničí sám sebe. Má tu sebedestrukci v sebe danou. Zajímavé je, že ten systém čerpá z takových dvou zásadních oblastí, které nejsou ohodnocovány cenou, rozhodně ne tak,
takovým způsobem, jak by měly být, ale byla reflektována tedy například v cenách později zboží, ale zároveň bez těchto dvou subsystémů, řekněme, ten trh není schopen fungovat, vůbec se udržet ten systém. A to je samozřejmě celý systém životního prostředí, ze kterého pouze ty je, ze kterého čerpá, ale nevrací, respektive ta pravá cena toho životního prostředí se neodráží. Typicky si dejme příklad toho, že prostě se k nám dováží vlna novozelandských ovcí přes prostě půlku zeměkoule, když my tady samozřejmě máme svoje vlastní české ovce. A ten druhý subsystém, mimo toho životního prostředí, je otázka neplacené práce, což samozřejmě nejenom zajímá mě jako ženu, ale jako ekonoma. Neplacená práce, to je to, co drží tu společnost doslova pohromadě. Péče o děti, výchova, péče o staré, nemocné, což většinou zajišťují ženy mimo tržně, to práce jakoby vyčleněna. A tím pádem ve společnostech, které se orientují dominantně na to tržní oceňování, je toto neviditelné a také neuznávané. A ta práce ženy tím pádem hrubě zneuznávána. Nedávno jsem četla analýzu Evropské ženské lobby, kde používali analýzu OECD, která citovala, pokud by se tedy práce žen, domácnosti, celková výchova dětí a všechny ty další práce započetly nějakým způsobem do HDP, tak se navýší o 40%. Tak obrovské podcenění této práce tedy existuje. A poslední ještě k tomu trhu je potřeba říci, že musíme si uvědomit, tržní signál je založen na ceně. Cena. To znamená, chce, aby každá věc, a se tím pádem stává zbožím, měla nějakou svou cenu, potom vysílá signál a je otázka, jakým způsobem ta cena je samozřejmě determinována, protože ta struktura trhu se jaksi nepohybuje ani náhodou v nějaké dokonalé konkurenci, ale jde tedy za kupní silou, nikoliv za potřebou. To je velmi závažné, hlavně pokud si uvědomíme, že tady je nějaký veřejný zájem, že tady je nějaká veřejná sféra, která by se měla, to je samozřejmě normativní hodnocení, orientovat podle potřeby, nikoli podle kupní síly. Protože potom skutečně se podíváme na ten americký systém zdravotnictví, kdy zdraví bohatí se operují na něco, co jim vůbec není, a chudí, kteří nemají peníze, nejsou léčeni na jejich nemoce. Protože tržní signál je cenový signál kupní silou. Potřeba ho nezajímá, logicky. No? To je také potřeba vnímat, když se diskutuje tedy o širším použití trhu. Já osobně se domnívám, že to spojení mezi trhem a kapitalismem není zdaleka tak silné a myslím si dokonce, že trh vůbec není výlučným znakem kapitalismu. Výlučnými znaky kapitalismu podle mého názoru jsou dominance soukromého vlastnictví, honba za ziskem a námezní práce. Ale trh jako systém redistribuce tady byl i před kapitalismem, byť se možná používal v jiných podobách, poněkud méně, a není důvod si myslet, že nebude po něm. To znamená, není to podle mého názoru nutně svázáno s tímto socioekonomickým systémem. Byť velmi často se hovoří o kapitalismu a o tržní ekonomice, nebo to bylo totéž. Což podle mého názoru není pravda. Proč si to myslím? V současné době, když se podíváme na to, jakými způsoby je strukturována světová výroba, tak zjistíme několik znepokojivých skutečností. První z nich bude to, čeho už si všiml jasnozřivě Coase, když vlastně dal základ té institucionální ekonomii a kdy vlastně si všiml, že existuje v určitém protipólu trh, tržní mechanismus a firma. To položil proti sobě a dal tím vlastně vzniknout té úvaze o transakčních nákladech. Proč všechno zboží? Proč tady ten hrneček a ta káva není všechno jenom individuálními transakcemi jednotlivců? Proč se k tomu vzniká něco jako firma, ve které funguje většinou velmi přísný, příkazový, centrální systém? Odpověď na to jsou transakční náklady. Kdybychom to jednotlivě tady mezi sebou uzavírali smlouvy, bylo by to velmi namáhavé, velmi zdlouhavé, velice riskantní a velice nepřehledné. A pro výrobu komplikovaných statků téměř neuskutečnitelné. Tak si odpovídal Coase, taky za to dostal Nobelovu cenu, a tvrdí tedy, že firma je vlastně jakoby jiným alternativním uspořádáním k trhu. Když se podíváme dnes na tu podobu firem ve světovém měřítku, tak zjistíme, že dominují nadnárodní firmy. Někdo tomu říká transnacionální korporace, ale řekněme, že ten slovník je první. Nadnárodní firmy dneska kontrolují 2/3 mezinárodního obchodu.
2/3. Jejich vliv na světovou ekonomiku je naprosto dominantní. Naprosto dominantní. Ale rozhodují snad, nebo chovají se tyto nadnárodní firmy uvnitř sami sebe, a to jsou samozřejmě obrovské koncerny, tržně? No vůbec ne. To je ta nejtvrdší centrálně plánovaná ekonomika. To je skutečně plánovaná ekonomika, protože uvnitř je to matka, která rozhoduje, jaké budou ceny, jak bude dcera postupovat, kdo to bude, a ty ceny, a to je potřeba si uvědomit, je to jeden z velkých problémů, které dneska řeší Evropská unie, to jsou vnitrofiremní umělé ceny velmi často. A jsou umělé proto, aby se ten celý koncern, ta celá nadnárodní firma, vyhýbala zdanění. Takže když půjdete hluboce do toho účetnictví, a dneska už ministři Francie, Německa a Velké Británie otevřeli to téma i na úrovni G20, tak vlastně zjišťujete, že ten statek má velmi pružné ceny podle toho, jak se to zrovna hodí, aby se přesouval zisk, aby někde byla vytvořena umělá ztráta a někde vytvořen zisk. Takže pneumatika automobilů může stát 30 dolarů a může stát taky 300 dolarů. Bude to pořád ten stejný statek. A uvědomíme si skutečně, že ty nadnárodní firmy dneska dominují ve světové ekonomice, naprosto jasně, a používají tento systém, který je všechno jenom netržní. To je skutečně jasně centrální plánovaná ekonomika. Z toho plyne, že, a tady to zaznělo, a mám z toho velkou radost, že skutečně silní aktéři dneska se poznají podle toho, že se trhu dokáží vyhnout, ne že na něm vítězí, vyhnou se mu. Vytvoří si prostředí takové, kdy žádný trh nepotřebují. A tím se dostávám k tomu druhému problému, a to je rovněž rozšířený fenomén jenom u nás, dobývání renty. Dobývání renty. Tedy situace, kdy určitý soukromý subjekt si vytvoří speciální vztahy, tváru, propojení politiky a ekonomiky, můj hovor, a často to má podobu i velmi silných legislativních zásahů, já bych řekla na míru. Podívejme se třeba na druhý pilíř. Klasický případ dobývání renty. Na určité specifické zakázky informačního charakteru například. To je všechno dobývání renty. To znamená, je tady opět velká snaha propojení ekonomické a politické sféry a snaha určitých subjektů se vyhnout tomu trhu. Buď si ho zdeformovat tak, aby vlastně si vytvořili vlastní plánovaný příkazový systém, a nebo aby se napojili na tu politickou sféru a tam už s nikým potom nesoutěží. To potom už je jednoznačný penězovod. Takže když se nad tím dneska zamyslím, myslím, že nemůžeme říct, že žijeme v tržním systému. My žijeme ve velice zvláštním deformovaném systému, kdy skutečná soutěž probíhá spíše s těmi slabými. Silní aktéři se trhu dokáží vyhnout a vytvoří si specifické podmínky, ať už v rámci tedy nadnárodních firm a jejich fungování a jejich spolupráce samozřejmě, a nebo v případě toho dobývání renty, což se teda často samozřejmě nevylučuje a naopak se to vzájemně propojuje. Možná ještě potřeba říct si, že řada těch úvah o trhu a jeho dobrém působení se týká dokonalé konkurence, která je velmi řídkým případem a spíše, řekněme, učebnicovým modelem. Zase podíváme-li se na celkový světový trh dnes, tak uvidíme velmi silnou tendenci k oligopolizaci. Znamená, skutečně řada sektorů je ovládána 3-4 obrovskými globálními firmami. Především v 90. letech tím procesem deregulace a ubírání pravidel došlo k tomu, že se vytvořily obrovské, skutečně obrovské nadnárodní firmy, kdy HDP České republiky jaksi je takhle maličké ve srovnání s jejich tržbami. A tahle ta struktura, restrukturalizace toho trhu narušila velmi zásadním způsobem balanc mezi soukromým a státním. Že od 90. let to zasahlo hlavně silně finanční sektor. A teď my jakoby máme ty hořké plody toho, protože se vytvořily neskutečně veliké firmy, nebankovní, finanční, kde prostě je investiční, samozřejmě klasické bankovnictví, investiční bankovnictví, různé typy spekulací a tak dále. A dneska se skutečně to finančnictví, dokonce třeba i na Financial Times, což mě potěšilo, což není úplně radikální tisk, tak hovoří o tom, že banky dnes, tyto finanční instituce, jsou systémový problém. Protože nejenom, že jsou příliš velké, než aby se nechali padnout,
Oni jsou příliš velké na to, aby je vůbec stát mohl zachránit. Kypr je samozřejmě jenom jeden z příkladů, ale našli bychom jich mnohem víc. Takže ten tržní mechanismus je velmi často brán jako něco ideálního, byť rozhodně ho tak nemůžeme vnímat. Načetla jsem tady několik tezí jeho, řekněme, základních vad nebo nedostatků, ale zároveň si myslím, že je potřeba říci, že se nedomnívám, že bychom žili v nějakém zásadně tržním mechanismu. No. Prosazují se tady vlivy, které se skutečně snaží ten trh obejít a vytvořit si natolik silnou pozici, že mohou ty subjekty, většinou tedy soukromého charakteru, vítězit jinými způsoby, než tím, že by se do sebe pustili na trhu v té konkurenci, o které třeba píše Van Hayek. Tak to by asi ode mě bylo. Těším se na diskuzi. Děkuji, takže možná hned bezprostředně otevřeme diskusi.